Takže vážení diváci, já vás zdravím u dalšího partu, tady inženýr Igor Nízdo už neví, co má dělat. No a mezi tím, co jsem si exportoval audio a takový kraviny, jsem si postavil tuhle věc, což je vlastně výroba síry, výroba kyseliny sírový a výroba baterií, protože baterky budou potřeba na to, co právě teďka dělám, což jsou vědecké balíčky trojky. Jej! Nicméně, udělal jsem si toho trošku víc během těch 10 minut. Další věc byla ta, že jsem si tady udělal výrobu motorů, protože budeme potřebovat zaprvé na mašinku. To za prvé, a za druhé chci si udělat auto. Na auto už mám, ale chci tu mašinku nejdřív, protože ta se bude hodit víc. Co dál potřebuju? Asi nic. Tak jo, jdem to teda dostavit, to co jsme dělali minule. Je to 9. part, pokud se nemýlím. A do příštího partu pokusím se nějak sehnat saláma na ten multiplayer, protože mě to docela zajímalo, jak to... Martaša, uí! Mě docela zajímalo, jak to dopadne, no. Takže tady to dostavím, to asi teďka je moje hlavní priorita. Je, klesají snímky, teda jenom mě, většinou to jde na 60 teďka, jak jsou tady ty části, jde slunko, nebo slunko, světlo, tak to klesá klidně na 40, což je hustý. Tak, tady to dostavíme. Jinak už hodněkrát na mě útočili za tu dobu, co jsem vlastně nenahrával, za těch 10 minut. Potvory jedny a ani jedno se jim nepovedlo proniknout za tu obranu, takže já myslím, že to je docela fajn. Tak, teďka potřebuji semka dolů. No, začít to, zasranej les, bože můj. Tak, teďka potřebuji začít brát odsaď, takže. Takhle zhruba sem. Tady to trošku přiblížím, abych přesně měl nějakou jako odhad zhruba, jak to budu potřebovat udělat. Protože ono to může dopadnout špatně, že jo? Tak, dělej. Hop. Jdem. Tak, ježiš. Tak. Tak, super. A ještě. Tady už to se nebude potřeba, ale co, že jo? A takhle, takže já to potřeba zapájkám semka. Aby to... Počkat, tak... Jo, takže tady to vykusím. Fajn, to by mohlo fungovat. Doufám. Jestli nějak to bude hodně na hovno. Jo, dobrý, tak, takhle to půjde. Takže to máme hotový koleje. Nějak jako napojení tady zvenku, že jo. Teď budu potřebovat další věc, což je... já to budu potřebovat hodně. To bude dělat až v příštím díle. Já jsem si trošku v screenu tady ještě udělal pár těch elektrických pecí, takže doděláme nejdřív tady tu část. A sklad doděláme až příště, protože ten zatím teďka nějak jakože... Není to ta hlavní věc, kterou musím udělat, takže... Takže asi tak. Nepotřebuji teďka prostě tady se srát se skladem velkým jako kráva, když nemám ani materiál, že jo. To je asi logický. No, tak. Teďka sem. A i to jenom oddělám. Tak. Teď sem potřebuji dát a... Semka. Tak. Jak to vypadá? Dobrý, vědecký bajíčky, já tohle zruším. Potřebuji ještě kolik? 3 potřebuji, takže 1, 2, 3. Super. A k tomu si ještě udělám pár tady těhle. A ty povedou odsaď. A budu potřebovat, aby se to napojilo tady dole, takže zhruba sem. Nevím, ono to vypaluje strašně rychle, ty elektrický, když tam dáte potom nějaký ty moduly na rychlost, tak to je něco strašného, protože to prostě se rozjede a no, je to zajímavý potom. To určitě vám to potom ukážu, jak to vypadá i s těma modulama, protože moduly to je něco strašného, zvlášť na výrobu. Tak, jak to vypadá tady? Tady už nic nenabírali, protože tady to je plný, 2000, no, to je super. Když se líbilo udělat nějaký větší ty nákladní vagóny, prostě, že by tam dalo toho dát víc, to bylo fajn. Na to existuje, myslím, že nějaký mod aj. Tak, jenom semka si hodím ze 2 turety. Protože oni útočí docela často na ten vlak, ty brouci, takže by to nebylo zrovna nejlepší, kdyby to takhle dopadlo, že by útočili na ten vlak, protože když to zničí, tak samozřejmě všechno, co je vevnitř, tak já si přesně nejsem jistý, co se stane, ale kdyby se to vysypalo, tak by mě asi jeblo, protože na každý blok, jako kdyby, na každou maličkou část máte jeden předmět. A když se vám rozsype 200 různých částí, tak je to docela velký. Ale když se vám rozsype 2000, tak to máte přes celou mapu a není to hezký to sbírat, jako buďme upřímní, není to žádná sranda. Tak, tady, či já to vezmu. Jo, dáme tam toto dřevo, já ho potřebuji konečně dovyužívat, protože je to tam úplně zbytečný. Tak. A budu potřebovat ještě udělat pár tady těchhle, to znamená, že motory si těžko ještě budou dělat. Ale jo, dobrý, mám 15, tak to se hodí, to je fajn. Fajn. To vypadá s baterkama. Já jsem se tam kouknout, protože mě docela zajímá, jak to teďka... Já jsem to právě odstřihl teďka od výroby tady těchhle. Od toho zemního plynu. Ne, ropný plyn. Zemní plyn je něco jiného. Tak, takže jak to vypadá? 81, fajn. Jak zkoumá jsem takový ty podřadnější věci, takže rychlost střelby nábojů a poškození nábojů. Myslím, že ta rychlost střílení nábojů je trošku lepší do těch turet, protože pokud tohle funguje, doufám, že jo, protože je to celkově takový lepší, že to střílí rychlejc a má to větší poškození, ale tady přejdeme na laserový věže, protože to je prostě tady toto. Protože to jsou prostě věže na elektriku a nemusíte řešit tady tohle. Tyhle tady teda samozřejmě jakože nechám, protože to bych byl blb, kdybych to tady takhle stavil 2 díly a stejně to skončilo tak, že bych to nedodělal. Jak to vypadá? Ty krása, taková spotřeba, bože můj. Takže tohle tady potom nechám, ale tady dokola pak ještě udělám teda ty laserový, protože se podle mě hodí víc, mají větší poškození. A nemusíte nějak řešit nabíjení, prostě připojíte elektriku a nazdar. Tak, 3. Takže 1, 2, 3. Tím pádem, tohle máme hotový. Můžete vidět, vypadalo to extrémně rychle. Takže já myslím, že tady to nahradím těmahle. Jelikož by to mohlo dopadnout do prčic. Špatně. Kdyby to bylo pomalý a to nikdo nechce. A tady už mi došli, takže... Tady to bude trošku pomalejší, no. Jo, teďka doděláme vláček. Aha, tady už to nějak jako, že se tomu nechce, jo, chcete říct. Dobře, takže vláček potom trošku musíme posunout, protože jak to dopadne blbě. Nicméně vidíte tu rychlost, to je hafo. Já myslím, že chvilkuči nebude žádný problém. Hele, tady můžeme dát ještě jednu. Nebude žádný problém s těžbou, protože ta bude teďka asi docela dlouhou dobu v pohodě. Nicméně ta elektrika mi dělá větší problém, protože... No, zatím to je v pohodě, jako zatím to nemusím nějak zvětšovat, ale... Uvidíme. Hele, tady už to je úplně červený, tyjo. To znamená, že ti na nás budou hodně nasraný. Což není moc v pohodě, protože budou nás víc útočit a tím pádem my budeme potřebovat víc nábojů, budeme potřebovat víc všeho a dopadne to blbě. Tak, nicméně tady hodím tohle, do toho hodím tohle, nastoupíme, ale už útočí, hejzlové. Do prdele. Tak, potřebujeme teda ty laserové věže, protože tohle nedopadne dobře. Tak. Hajzlové. No jo, já vím, je to zničený, no. To opravíme. Tak. A semka dáme další věže, protože, jak vidím, tak mi na to útočí docela často, protože je to asi nejblíž. Jak se dokážu vysvětlit, už by to dělali. A hodíme tady tyhle, teď budou stačit. Tak. Já jsem chtěl něco udělat, ale já jsem chtěl přeparkovat tu lokomotivu, takže... Trošku counem. Takhle zhruba by to mělo vypadat. Když přijede. Fajn, takže tady to. Já zkusím, jak rychle to pojede, když tam dám, že plánuji, že bych tam dal ještě víc těch vagónů. Jak to zvětšil. Jo, v pohodě, to pojede, to půjde. Začneme couvat. Takže když tam hodím ještě... No, ještě jeden, dobře. Jsem trošku... Potřebuji ještě ty vole, 40, ježiši. No, tak, dobře. Trošku couvnem ještě trošku. Ježiš, to bude rychlejc, bože můj. To nežíru ty zatáčky, to český dráhy. Oh, vidíte, jak je to typu červená, taková červená tečka, to je hustý. Tak, a teď potřebuji ještě tady hodit. Červený. A semkrát zatím ty žlutý, tím to potřebujeme jenom takhle, tak. Zhruba takhle. Proč ty jsou zase plný, ty vole, to je rychlost. Bože můj. Tak. Semka hodíme samozřejmě ještě jeden ten elektrický sloup, protože jsme měli potom málo, to máme, určitě nemáme, protože máme ještě nějakých nejméně 1000, takže v pohodě. Ale já potřebuji semka jít dát náboje, protože jinak to nebude střílet a dopadlo by to blbě. Zvlášť kvůli tomu důvodu, že by to přestalo střílet v půlce té části, ve které by nám ničili ty věže, což není dobrý. Tak, fajn. To vypadá zajímavě už. Tady všecko jede a tady ty součástky už se tady dávají do toho a... Tady jsem jak udělal zeď trošku ještě, aby to vypadalo líp. A se dlouho natáčím, protože já nemám ani páru. 28, znamená, že už točím tak zhruba 20 minut. Ale už zase utočí pitomci, ty vole. Co tam děláte pořád, bože? Aha, to bylo rychlý. Dobře. No dáme ty laserové věže, protože já je chci víc než cokoliv jinýho. Jo, tady je strom, já si říkám, proč stojím. Já tady jdu, ty jenom. Tak nikam nejdu, co zase děje. Já jsem zase dlouho strom, já pitomec. Tak. Tenhle díl byl takový docela nudnej, co? No, si myslím. Jsme dodělali to, co jsme chtěli dodělat, moc co já jsem chtěl dodělat, takže v pohodě. Já myslím, že ono teďka není nikam kam spěchat. Do příštího dílu nějak zkusím teda domluvit se s Salámem a možná i s Glossim. Uvidím ještě, jak to dopadne. Prdele. Tak. Tady už to zase dodělaný. Ježiši. A zkusím natočit multiák, no. Dopadne to zajímavě. Tak, já tady mám... Tohle jsem chtěl udělat a nějak jaksi... Mám moc materiálu. Teda málo materiálu, abych to dokázal dělat, takže... Si uděláme, zkusme ještě dneska udělat teda... Počkej, já potom... Offscreenu, já vám řeknu, co dělám v offscreenu. Offscreenu zkusím vyzkoumat vojenství 3. Takže si udělám hodně těch modrých balíčků a... Budu se modlit, abych to nějak jakože dokázal přetrpět. Ty 3 hodiny, co to bude vyrábět. A pak udělám tanky a příštím dílem, což znamená v 10. se teda pokusím udělat 3 tanky, plně je vybavit vším, co půjde. A pojďme tady trošku udělat menší genocidu, protože oni mě docela serou, ti brouci už. Hele, oni utočí dole, hele, utočí dole, utočí dole. Ty vole, to je rychlost. Jenom přišli jenom. Bum bum. Pápa. Vše jsou kteří teďka, nevím vůbec. Můžou točit ze zdola, i tam nic není. No, kdo ví. Tak, tohle tady odstraníme. A už to s vámi, já už to ukončím. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak se nechte like a... my se uvidíme příštího videa. A příště zase čau. Já ještě zkusím dodělat tady koleje semka, vykosit nějak tady ten les, protože ten je prostě... to je strašný. Takže jo, děkuji, že jste se koukali, příštího videa zase čau.